Máš vajku sebou? Jasné. Jo, teďka je to tady? Ne, protože... Teď je v kufru zamknuté. Já bych šel k moři, jsem tam ještě nebyl. Nějací runners, ta baní to pak partička tady vedle, víš? BCN International Runners. Jo, jo, jo. Nebo jí spadne pěna, no. Ať nám to zítra běží. A ještě to vaše Ludgerovice. Ludgerovice. Budeš žít zdravě dneska.
Dokumentuju už. Aha. Ještě nebyl vlastně. Pěkné. No, tak jak jste si to udělali, tak je to máte. Martin, vlezu ti tu, jo, jak to tu vypadá jako. Nemáš tam smrád a bordel. Mám tady teplo. Ty máš krásná tady, bo. Čím jsi to vyhrál zase, tu místnost? Takže tady bydlím já, ty si to nezapnuté. Nezasloužíš ani. Mám tady takovou krásnou samotku a nikdo mě tady nechodí prudit, aby mě nadával, že chrapu. Takže konečně spokojený. Jo, jsem šťastný, nejšťastnější na světě. Poslední pokoj. Za 10 euro to je řacha, ne? A máš pivo, vole, v ceně. To není te kola v ceně. Jo, no. Třeba pivo. Pivo nemají. Thank you.